Restaurátorské oddělení spolupracuje na přípravě výstavních projektů s jednotlivými sbírkami, v rámci kterých zajišťují celkovou revizi a restaurátorské ošetření uměleckých děl. Podle stavu děl a jejich konkrétních nároků jsou také s restaurátory konzultovány možnosti a podmínky dané prezentace. V případě obrazu Pana od Gustava Klimta jsme rozhodli dílo chránit speciálním muzeálním sklem. Taktéž jsme zde řešili i vizuální prezentaci díla v ozdobném rámu. Původní rám se totiž nedochoval. V rámci přípravy nové expozice jsme se rozhodli vyhotovit rekonstrukci podle dochovaných originálních Klimtových rámů. Vytvořili jsme několik profilů s různými povrchovými úpravami a jako nejvhodnější verzi jsme vybrali tento profil s povrchovou úpravou stříbření. Stříbřené plátky jsou mírně prodřené a patinované, tak aby to evokovalo určité stáří.